K malým tvůrcům, jako by byli nikdo. Nahrají video a mají pár zhlídnutí. Jasně, třeba to není top kvalita, jenže vy místo podpory jen scrollujete, smějete se nebo je ignorujete, jako by neexistovali. Nikdo z vás, ani já, jsme se nenarodili virální. Každý začínal na nule. Jo, nahrávali jsme propadáky, prosili o jeden komentář a taky jsme to málem vzdali. Tak proč se tváříte, že si nezaslouží šanci? Někteří z nich makají na starších telefonech nebo na starších počítačích, ale mají srdce a drive, na který jste už vy možná zapomněli. Tak příště, než přejdete zase přes malého tvůrce, co dává všechno do svých videí, dejte mu like, napište mu něco hezkýho, protože ten, koho dnes ignorujete, může zítra inspirovat celý svět. Děláte na tenhle zvuk video? Proč se chováte k